Jak na lepší záznam zvuku u videí nahrávaných iPhonem? Rozhodně je to externí mikrofon. I ten nejobyčejnější externí mikrofon bude mít lepší zvuk než váš mikrofon na iPhoneu. Spoustu z vás se mě ptalo, dělám si srandu, jasně, že se nikdo neptal, ale i tak, nevěděl jsem, jak zapojit externí mikrofon do iPhoneu, protože iPhone si myslí, že to jsou sluchátka. Pojďme se podívat na rychlej návod, jak to udělat. Není v tom vůbec nic složitýho. Vycházím z předpokladu, že jste si všichni všimli toho, že jack nezapojíte do iPhoneu. To je asi všeobecně známý fakt. Taky vycházím z předpokladu, že vás všechny už napadlo si vzít konektor Lightning do jacku, respektive redukci, zapojit do iPhoneu a připojit k mikrofonu. Taky jsem to zkusil, taky jsem si myslel, že mám vyhráno, ale zjistil jsem, že iPhone si myslí, že jste zapojili sluchátka a ne mikrofon. To znamená, že signál nepřijímá, naopak ho do mikrofonu posílá, což je nám k ničemu. V tu chvíli nastupuje na scénu další redukce. Toto je redukce z jacku mikrofonního a sluchátkového do jednoho jacku. Vidíte, že má 4 segmenty oproti 3, který má klasický jack. To znamená, že tam je i signál pro mikrofon. Tady ta redukce už iPhoneu řekne pozor, připoju do tebe mikrofon. To znamená, do růžového portu zapojit mikrofon, je taky označený jako mikrofonek místo sluchátek a tuhle 4-pinovou redukci zapojím do klasického jacku. No a máme vyhráno. iPhone v tuhle chvíli chápe, že jsme připojili mikrofon. Pozor na redukci, která by se mohla zdát, že je úplně stejná. Tady to je úplně obyčejná rozbočka sluchátek. Má sice taky 4 piny, ale neudělá nic jiného, než vám vyrobí dvoje sluchátka z jedních. Tady tu redukci, která není označená zvlášť mikrofon, zvlášť sluchátka, můžete rovnou vrátit zpátky do krámu. Redukce, kterou tady v tom videu používám, je z Datartu asi za 160 korun. Každopádně našel jsem na Alze levnější asi za 100, nemá tam ty kabely a je to přímo jenom redukce z jacku na mikrofon a sluchátka. Kdyby vás to zajímalo, link najdete v popisku tady toho videa. Pokud vás zajímají další věci, překážky a srandy, na které jsem narazil při startování YouTube, koukněte se na tohle video. A dejte odebírat, ať vám nic neuteče. Uvidíte příští zlepšováky a když už nic nezlepšíte, minimálně se dobře pobavíte u toho, jak mi to nejde. Čau.